Sportovat, hrát na hudební nástroj, stavět nebo programovat. Právě o takové kroužky je teď největší zájem. Co přesně děti táhne, hodně ovlivňuje aktuální dění. U sportu mají velký vliv olympijské hry. Zatímco před olympijskými triumfy Lukáše Krpálka u nás bylo asi 15,5 tisíce judistů, dnes už je to skoro 45 tisíc. A případný vliv pařížské olympiády se ještě projeví. Lukáš Krpálek je znovu olympijským vítězem! Lukáš Krpálek! Tenhle olympijský efekt teď po bronzu v Paříži zažívají šermíři. A nejen oni. Po zlatu Martina Fuchsy a Josefa Dostála chce víc dětí jezdit na hladké vodě. My jsme tady všichni v loděnici kamarádi, tak si všichni tykáme a říkáme ahoj. Jo? Děkuji. Tak šup, převlíknout. Když vyhrál ten náš Josef, tak jsem myslel, že proč bych i já neměl šanci. Právě z klubu vodních sportů v Praze pochází olympijský vítěz Josef Dostál. Když si vezmeme, tak vlastně Pepík je od nás z klubu, vyrůstal úplně podobně jako tady kluci. Přišel, vykoupal se a nebyl problém. Je to ještě nezdávat se. Jdu vám ukázat našeho nejmladšího závodníka na kánoji nebo na kajaku, nebo na obou dvou? Na obou dvou. Často se kanoistika předává v rodině. Jen na vlastní geny ale v loděnici vsázet nechtějí. Ty ses taky vykoupal? Jo. Ale teď se mi bude dařit. No a už pluje. Protože nejen žíti, přátelé, ploutí je nutno. Je to prostě dřina, ale je to u vody s pádlem v ruce a nám to přijde, že to má smysl. Já jsem na vás zvědavej na té vodě. To mi taky. Jak to šlo? Dobře. Nejen u vody přibírají nováčky. Já jsem tady taky začínal a vždycky jsme měli super partu. V Olomouci je vzorem bronzový šermíř Jakub Jurka. Mě hlavně zaujalo, jak jsme vyšermovali ten bronz, tak to se mi líbilo. Pro tu motivaci si myslím, že já nevím, druhý, třetí trénink už jim učí ty plastové kordíky. Opravdu, když jsem já začínal v roce 2005 nebo 2006 cca, tak jako nás tady byla opravdu parta, jako 7 dětí, tím to skončilo ten nábor. Zatímco teď jich chodí desítky. Martin Donát a Martin Laštůvka, Česká televize.